Dalším hostem, který přijde mezi nás, je žena, v jejíž rodině se vyskytuje vážné dědičné onemocnění. Ona si i přesto dokázala sama před sebou obhájit existenci vlastního syna a dokázala to obhájit i před ostatními. Věděla, že to bude obtížné, všechno zvládla a dokonce se rozhodla pomáhat ostatním. Přichází mezi nás Kateřina Altmanová. Dobrý den. Jmenuji se Kateřina Altmanová a jsem přenašečka hemofilie A a můj syn je hemofilik. Co to je hemofilie? Hemofilie je porucha krevní srážlivosti, je geneticky vázaná a přenáší se z matky na syna. Hemofilie se někdy také říká nemoc králů, protože se přenášela geneticky mezi královskými rody, mezi šlechtou, takže byla například v královské rodině na anglickém dvoře nebo na carském dvoře v Rusku. A stejně tak, jako se přenášela mezi šlechtou, tak se přenášela i v mojí rodině. A to minimálně od roku 1870. A v naší rodině bylo spoustu přenašeček, spoustu hemofiliků. Například já jsem přenašečka, mám syna hemofilika. Moje sestra je přenašečka a má syna hemofilika. Naše mamka je přenašečka. Naše babička byla přenašečka a měla hemofilika. Náš pradědeček byl hemofilik. Spoustu hemofiliků v naší rodině v dřívější době zemřelo na následky krvácení. Jsou to v té době typická úmrtí pro hemofiliky, jako například následky krvácení po vytržení zubu nebo na následky vnitřního krvácení po ráně míčem do břicha. Léčba nebyla vůbec žádná, nebyla žádná pomoc hemofilikům, i když se v dnešní době nebo stále se nedá hemofilie vyléčit, s hemofilií se hemofilik narodí a žije s ní celý život, tak ale dřív nebyly vlastně žádné možnosti, jak hemofilikovi pomoct. Takže z vyprávění, co víme, tak například na krvácející se rány nebo na zakrvácené klouby se přikládaly obklady třeba z mateřského mléka, nebo i v nemocnicích se rozžaveným pětníkem vypalovala krvácející se rána. Život hemofiliků v té době nebyl snadný. To, že jsem přenašička, vím od svých 14 let. V té době to pro mě vlastně nic neznamenalo. Začalo to pro mě znamenat hodně v době, kdy jsem byla těhotná a s manželem jsme se okamžitě shodli a rozhodli, že hemofilika v každém případě narodit necháme. Naše rozhodnutí bylo úplně samozřejmé a úplně přirozené, ale tlak lékařů byl v té době velice nepříjemný a velký. Takže vyslechli jsme si věty typu, co řeknete svému synovi, až se vás zeptá, proč jste mě nechali narodit nemocného. A to období bylo velice těžké a bohužel některé ženy, přenašečky, slýchají tyto věty do dneška. Proč jsme se vlastně rozhodli? Protože když to moje babička zvládla za války, kde nebyly vůbec žádné možnosti, proč bychom to nezvládli my v dnešní době? V době, kdy máme léčbu, kdy jde medicína výborně dopředu a život hemofilika v České republice se zlepšuje každým dnem, každým rokem. Pořád je to lepší a lepší. Hemofilici v dnešní době jsou na takzvané profilaxi, což je preventivní pravidelné podávání koagulačního faktoru. Není to vždy jednoduché, protože aplikace probíhá intravenózně, což znamená do žíly, a rodiče se to musí naučit, ale přináší to spoustu možností. Přináší to hemofilikům pomoc v tom, že mohou žít běžný život, že mají domácí péči, to znamená, že se aplikace probíhá doma. Znamená to, že mohou třeba vycestovat do zahraničí a mít léky sebou, což v dřívější době bylo naprosto nemyslitelné. Co máme ještě v České republice? Jsou pacientské organizace. Máme dvě. Máme Český svaz hemofiliků a máme Hemojunior. Hemojunior, který se specializuje na rodiny s dětmi, kde se hemofilie vyskytuje v jejich rodině, funguje víc než 17 let. A za tu dobu prošlo Hemojuniorem skoro 90 dětských hemofiliků. Mezi akce, které Hemojunior pořádá, jsou víkendová setkání rodin,
kde probíhá fyzioterapie, individuální fyzioterapie i skupinová, kde probíhají různé aktivity pro děti, kde probíhá zapojení do dětského kolektivu, tak jak to má být. Hemo Junior pořádá i rekondiční pobyt v zahraničí, protože spousta rodičů se bojí vycestovat a vzít svoje dítě k moři. Pořádá se tábor pro rodiny s dětmi, kde se rodiny, jak rodiče, tak i malí hemofilici učí si aplikovat sami léky do žíly. Už dítě v předškolním věku si je schopno s pomocí si naaplikovat lék nebo píchnout se sám vlastně do žíly. Děti vlastně s hemofílií mohou jezdit i na tábor sami, který pořádá Český svaz hemofiliků, a protože spolupráce s Hemo Juniorem a respektive obě pacientské organizace spolu výborně spolupracují, tak se zúčastňují i hemofilici z Hemo Junioru. Co dává Hemo Junior mojí rodině? Mojí rodině, i když jsem měla vždycky podporu výbornou, tak mi chyběla nějaká pomoc od někoho, kdo mi bude rozumět, kdo zažívá stejné věci, kdo ví, jaký to je, když v noci brečíte do polštáře a říkáte si proč já a proč moje dítě. A pomůže vám jenom ten, kdo má stejně nebo podobně nemocné dítě. Ostatní lidi většinou vás litují a litují vás v dobré víře, snaží se vám pomoct, ale myslím si, že nikdo z rodičů, ať mají jakkoliv nemocné děti, tohle to nechce. Potřebujete někoho, kdo vám porozumí. A to se vlastně mě dostalo v Hemo Junioru. A co dává Hemo Junior mému synovi? Mému synovi dal spoustu kamarádů. Dává mu určitě pocit, že není na svůj nemoc sám. A dává mu šanci vlastně potkat hemofiliky, zažít spoustu prostě aktivit a přijmout lépe svůj nemoc. Protože s hemofilií nemůžete bojovat. Bude s váma celý život, takže ji musíte přijmout. A to, co dal vlastně Hemo Junior mě, tak se snažím dávat i já ostatním rodinám a snažím se pomáhat, protože vždycky za předchozí roky, co jsme vlastně členy pacientské organizace, vždycky byl pro mě někdo, na koho jsem se mohla obrátit. A to samé se snažím dávat já i ostatním rodinám. A tím, že už jste tady viděli fotky, tohle to jsou třeba kamarádi z Hemo Junioru, tak si myslím, že je pravý čas, abych pozvala k sobě svého syna. Bejku. A tím, že dnešní večer měl být o naději, tak co je vlastně ta naděje a co ta naděje je pro mě? Pro mě je naděje můj syn a dává mi naději v tom, že je, protože díky němu vím, že jsem udělala to nejlepší rozhodnutí ve svém životě a to, že jsem ho nechala narodit a že ho mám.